Dneska si zahraju tu nejtěžší minihru na celém Mine. Je to tahle gigantická parkour věž, která se skládá z několika levů. Ale v žádném z levelů není oficiální checkpoint. Což znamená, že pokud pokazím nějaký skok v posledním levelu, tak můžu spadnout až úplně na zem do toho prvního. Navíc celý ten parkour je postupně čím dál tím těžší a těžší, s tím, že na konci je opravdu brutální. Ovšem, pokud se mi podaří tuhle minihru dohrát, tak můžu vyhrát opravdu dobrou cenu. Ale popravdě bude to mnohem těžší, než jsem si myslel. Tady to je Jump King. To dneska budem hrát. Já už jsem okolo tady toho vlastně lítal v předchozím videu, kde jsem ukazoval všechno, co se na Mineru změnilo. Ale ono to je tak jako trochu nebylo otevřený, nebo jako nenašel jsem nikde vchod, ale teďka Galactus psal na Discord, že by to mělo být otevřený, takže si to jdu zahrát. Tady je vchod, nice. Tyjo, tak tohle vypadá brutálně. Vypadá jako hodně těžký parkour a hodně vysoký. Podívám se nahoru s Elytrou. To je nějaký checkpoint nebo něco? Jo, tady to vypadá docela jako checkpoint. Ty se jde až do Endu, až do zlatý dimenze, až do diamantový dimenze. Nebo že tam někde je cíl, ok. No tak tohle je gigantický parkour. Je tady hodně pavučin cestou dolů. Takže podstatou vlastně tady toho parkouru je to, že když spadnu, tak spadnu až dolů. Takže to úplně nechcem, musím využít těch pavučin, jsem se třeba zachytil někde a nespadnu jsem třeba až dolů, když spadnu. A dneska to chci dohrát, takže já si začnu měření času a třeba budu mít rekord, uvidím, nevím, jestli to někdo dohrál ještě, ale chtěl bych to dohrát, tak jdem na to. Asi bych neměl hrát s těma kalhotama, co dávají double jump, co? Dohrát bez nich, to by byla asi trošku výhoda pro mě. Tak ale začínám, nebudu čas nějak extra hrotit, budu fakt jenom hlavně se snažit to vůbec dohrát a hlavně nespadnout. Jo, zatím to docela jde. Hop, hop. Hop, ok, tohle je zajímavý, tady musím skočit sem, pak zpátky na to, pak tady na tu plošinu, výborně, jsme v dalším levelu, jsme na úrovni kamene, že já skočím, wow, ok, opatrně, já skočím sem, a co teď, asi tamhle na to. Dobrý. Ale počkat, zastavte video, musím vám něco říct. Na SyriaCrate.store máme novou kolekci merča, která podle mě vypadá úplně skvěle. Je to design se všema ikonickýma sériema z tohohle kanálu. Je tam třeba 100 hráčů, Minecraft pasti nebo ultra hardcore. Máme to v podobě trička nebo mikiny, co se vám bude líbit víc. Ale to není všechno, na SyriaCrate.store najdete taky podložky pod myš, polštáře, hromadu dalších dobrých věcí. Eno, myslím si, že tam určitě najdete ten perfektní dárek, co si přát k Vánocům. Odkaz byl v popisku. Nebo, jak jsem říkal, je to SyriaCrate.store. Jo, zatím mi to docela jde, hele, zatím ten parkour není ani tak hrozný, nechci to zakřiknout, že teďka, kdybych spadnul, tak padám až dolů, musím začít od znova. Jakože fakt tady žádný checkpointy nejsou. Dobrý, se už začínám být trošku nervózní, co si budem. Jo, nezachytit se tady v těch pavučinách. Skočím sem. Ok, to bylo těsný. Sem a výborně, jsme v dalším levelu, to je já to možná dohraju. Už máme tady tenhle overworld, pak jsou listy a pak už je end, to jo, to by se mohl dát a víte co, já se nebudu ani zdržovat, zkusím to rovnou jakoby doskákat. Ok, a co s tímhle, ale na to mám skočit teďka jako jo, mi chcete říct. Ok, teďka jestli spadnu, tak to je hodně špatný, ale dobrý. Tak, dveře, na ně vyskočím takhle. Dobrý. Jo, tady to je už začíná být trošku matoucí, kam mít teďka, asi na ten strom, možná, že sem, takhle, a takhle, jo, už jsem na to přišel, teďka skočím na ten žebřík, se mi nelíbí a budu ho muset, ne, a sakra, no dobrý, zachytil jsem se tady v poučině, ok, jak to, že jsem to neskočil, byl úplně jednoduchý skok. No dobrý, nejsem až úplně dole, berme to pozitivně, hele, je to jenom pár jednoduchých skoků a budu zpátky. Jako tahle minihra je fakt nemilosrdná, s tím, že tady nejsou žádný checkpointy a můžu kdykoliv v podstatě spadnout až na start. Tak, výborně, tady to je těžký skok, ale... No ne, není, beru to zpátky a jsme zase zpátky tady na tom levelu. Bacha na ty žebříky, to je moje slabina, jsem zjistil. Dobrý. Ne. Ok, musím se začít trošku soustředit. Zatím to beru asi moc na lehkou váhu. Zase jsem spadnul na tom stejném skoku víceméně. Tak jo, tohle chci dohrát. Myslím si, že bych klidně mohl být i první, kdo to dohraje. Ale zase jako je tady i reálná možnost toho, že to vůbec nedohraju, pokud to bude hodně těžký ke konci. No jasně. No zase padám dolů. Ok, tohle je hrozný. Ok, tohle bude těžší, než se mi zdálo na první pohled. Ale nevzdávám to. Mě to neodradí od toho cíle. OK, padám ještě dál. Dobrý, tak to začne úplně od znova.
Tady budu ještě dlouho, to tak vypadá. A vlastně, když jsem tady dole, já jsem si mě možná podívat, jestli o něco hraje teda. Myslím, že Galactus tady psal, že se o něco hraje. Kdo dokončí celou minihru jako první, vyhrává 5 taků diamantových bloků. OK, tak to zní lákavě, doufám, že to nikdo nedokončil. Takže jdeme na to, 5 staků diamond bloků, to by mě dost pomohlo. Sice miner už bude končit, ale tak mohl bych aspoň vykoupit třeba všechny obchody nebo něco takového. Tak jo, ale už jsem zpátky v úrovni kamene. OK, tady to nemám rád, tady ty schody. A dobrý, když to dám takhle se shiftem, tak nemůžu spadnout, to se mi líbí. Wow, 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 proč sakra tam jsem skočil ty poučiny? OK. Tak jo, se budu soustředit. Dobrý, já teďka už jsem kompletně zpátky tady v Overworldu, ve stromovém světě. Dobrý, tady jsem ještě byl. Už bych se chtěl dostat do nové části toho parkouru, ale musím být trpělivý a opatrný. Takže, já bych to možná mohl skočit rovno, tady ten blok toho listí. No dobrý, já to skočím na tenhle žebřík, OK. A teďka přijde ale to těžký, já musím podlíst tady to. Dobrý, zvládnul jsem to, OK. Dostal jsem se dál, než jsem byl předtím, to se mi líbí. Jo, kam to je? Asi tamhle. Ale to vypadá, že je obskok. To snad dám, dobrý, dal jsem ho. Teď jsou zase žebříky. Neunáhlit se, trpělivost. To začíná být trošku těžší, už to začínám cítit. Teďka tamhle na to bych řekl. Dobrý. Tak, a teďka sem. A kam teď? A tuhle plošinu? Dobrý, jsem tady. Tak to je dobrý. Tady to je velká plošina, kde se můžu už tak zachytit. A jdeme teďka do koruny stromu. OK, tak tohle bude těžký skok, ale jsem úplně... No jasně. OK, dobrý. Zas tak jsem nespadnul. Reálně jsem skoro vůbec nespadnul. Tohle je ale sakra těžký skok. Jo, jak tohle mám skočit? Možná, že kdybych na to šel takhle? Dobrý. Tady je pavučina, ty vogo, OK, toho jsem si nevšiml. Ty pavučiny jsou někdy zrádný, že do nich můžu skočit a nečekám to. Dobrý, tak tam skočím tady odsaď. OK. Tak. Dobře, tak jsem zase níž. Jo, už mě to začíná trošku štvát. Sem. Teď jenom musím skočit tady to, jo, tady už to začíná být hodně těžký. Dobrý, ale nejsem žádný noob přece. Teď kam? Jo, tamhle asi bych řekl. Takže na ten slab. Fufufu, tady to je těžký skok. Toho se trošku bojím. A jestli spadnu, tak budu... Ale ne, to spadnu hodně. Tohle skákat nechci a tenhle taky... OK, už to začíná být fakt těžký. Dobrý. OK, to byly dva těžký skoky za sebou. Teďka zas kolem dokola stromu. Bacha na pavučinu. Ode mě! Mně jsem se tý pavučiny dotknul tak 1 mm. OK, bacha na pavučinu, už se blížím zpátky. Tady je ten těžký skok. Dobrý. OK, jo, tady je ta nebezpečná pavučina. Dobrý. To jsem se dál. Tady je zase pavučina nade mnou. Tak na to bacha. Těžký skok. 3 bloky plus 1 nahoru. Dobrý. Jo, jsme nahoře a jdem do endu. A nebože, já tomu nevěřím, OK. OK, tady se mi to vůbec nelíbí, ta pavučina třeba. Ale dobrý. To jsou tady nějaký glass pejny, na který musím skákat. Co to bylo? Tam byl blok, ale ne, OK, dobrý. Teď spadnu jenom na to listí a začínáme úplně v pohodě. Od znova tady v endu. Teďka už fakt spadnout nechci. A rozhodně nechci spadnout úplně až na start. Dobrý, tak na co se tady musí dávat bacha? Na tamhle ten blok. OK. Tady to se mi vůbec nelíbí, že je ten blok nade mnou. Tady to bude těžký skočit. A tamhle je zase ten blok nade mnou. A to se mi vůbec nelíbí. A dobrý, jdu na to. Je to za mnou, OK. Dobrý, jsem v pavučině, ale jsem tam. Dobrý. To není tak hrozný, ne? Tady zase ten blok nade mnou. OK, to by docela jde, ale obskok takovýhle těžkej. Když spadnu, tak spadnu tamhle dolů. To snad nebude vadit. Ale já nepadám. Já skáču dál. OK. Ole, ne, tady je trik, tady ta pavučina nade mnou. Jak mám tady to sakra skočit? No tady to, aniž bych se dotknul té pavučiny. Snad ani nejde, ne? OK, tohle teda úplně nevím. O, ne, dobrý, OK, šlo to. Kam teď? Teď na tohle? A to půjde skočit, když je tady to sklo? OK, jde to skočit, dobrá. Ale ne, co je tohle? Tak to je pěkný hnus, obskok na skle. Dobrý, ale nejsem žádný noob. Jak blízko jsou gold bloky, docela blízko. A nechci se unáhlit. Trošku pauzička, trošku klid. Se uklidím zase, nebudu pospíchat. Ne, nade mnou je pavučina, OK. Tak to je nebezpečný, ale na tenhle skok. Dobrý, ale dal jsem ho. Je tady další pavučina nade mnou. No jasně, to se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Tady bych měl dát
i bez skoku na začátku. Zase na den, to je hrozný, že to je takhle blízko na denu, já si nemůžu poskočit před tím skokem. A tady, když spadnu, tak padám hodně. Dobrý. Tohle je jednodušší skok. Dobrý. Zachránil jsem to. V pohodě. Spadnul jsem, ale není to nic hroznýho. Bereme to pozitivně. To počkej, já jsem se dostal vejš, než jsem byl předtím. Tadle už je v podstatě předposlední level. Ježišmarja, já teď vidím ty skla. No tak na to se vůbec netěším, ale čeká mě ještě tenhle těžký skok. Kdy tady je blok, tady je pavučina. Dobrý. Pojď, tady to chci dát. Dobrý, už jenom tady to. Okej. Jsem v předposledním levelu. V levelu gold. Tak jo, ale tady to je těžký, tady je jedna tyčka toho skla. No jasně. Dobrý, tolik jsem nespat. Koukám na to, hele, v klidu, zas tak hodně jsem nespat. Ale mohlo by to být horší. Tak, jsem zpátky. Tak jo, takže můj vyzvatel, jeden pixel. Okej, to bylo těsný. Jsem zapomněl zmáčknout shift trošku. Tak jo, tohle bude brutálně těžký. Tady ten skok. Ne, dobrý. To jsem zmáčknul shift úplně na poslední chvíli, jsem to viděl. Tak jo, bacha na pavučiny. Co je sakra tady to? Kam mám tady skočit? Jo, semka, okej, tak tady tohle se mi vůbec nelíbí, tam spadnu hrozně moc. Dobrý, ale nejsem noob. Ježišmarja, tady ty pavučiny ještě mě blokujou. Tohle by nemohlo být těžší, reálně. Okej. Já jsem tady dole. Pane bože. Tohle je hrozná minihra. Takže já už ani nemám slov reálně, já jsem ani za mě naštvaný, já jsem jako zklamaný. Já jsem zase zpátky na dřevě. Nice. Jo, nechcete ani vědět, jak dlouho to trvalo, ale jsem zpátky. Jo, já si musím dát bacha tady na to, abych to musel dát asi zleva a já to nerad skáču zleva. Tyhle obskoky, radši je skáču zprava. Okej, tak to bylo krásný manévr, ale. A jakmile to je u stěny, tak už by to takový problém. Tak už by to takový problém být neměl, dobrý. Nespadnul jsem skoro nikam. Tady ten začátek toho gold levelu není zas tak hrozný, takže tu udělám znova. Ani ten level sám sobě není zas tak jako vysoký, myslím, že ten end byl mnohem jakoby delší, že ten gold nebude tak hrozný, no. Chci to zakřiknout, ale musím říct aspoň něco pozitivního pro sebe. Protože už fakt ztrácím naději. Okej. Už tady jsem přes hodinu. Tohle mělo být rychlý video. Trik je v tom neudělat chybu, dobrý. Tak a jak tady na ten skok, to je takový jako těžký, možná bych to mohl skočit se shiftem. Se hrozně bojím, dobrý, takhle. Ježišmarja, co je tady to za hnus? Dvojtej obskok na skle, nemůžu se ani rozeběhnout. Tak to je hodně těžký, to nevím, jestli dám. Tak jo, pokus číslo další, jak na tohle, musím jít trošku víc na kraj. To je hrozně těžký skok. To fakt nevím, jak dám. Naštěstí jako padám jenom semka dolů, takže to není tak hrozný. Jako nebudu si zase stěžovat, to fakt ne. Tak jo, jak na toto? Že bych šel úplně jako na kraj. Jakože takhle. Tady to teďka. By nemělo být těžký, bacha na pavučiny nade mnou, ale tady jsou pavučiny celkem vysoko, takže nevypadá, že to bude problém. Okej, teď mě čeká tady to skleněný peklo. Myslím, že trik tady bude u toho nesprintovat, jo, vypnout sprint a zkusím to. Jo, to vychází úplně tak jako perfektně. Tady ho zase zapnu, tady ho nechám zapnutý, se běhnu dol. Okej, opatrně. Jo, to je ten trik. Přišel jsem na to, ale ne, tady zase tady ten skok, to je zase úplně to stejný jako tamhle dole, to je fakt trápení. Ale ne pro mě. Dobrý, těšiš, tak tohle je zlo, ale. Tady ty 4-pixelový prostě glass painy. Okej, bez sprintu. Já pomalu na to ani nevidím, jakože. Jdu na to od voka a jsme na diamantech, final level. Okej. Panebože, ne. Okej, já na to kašlu. A už na to nemám. Okej, budu podvádět, tu výhru nevyhraju. Vyletím si zpátky, já to chci jenom dohrát. Ale už znova dělat nechci, už na to nemám trpělivost. Už jsem tady, chcete vědět jak dlouho. Trošku to skipnem, výhru si nezasloužím, dobře. Jenom si to chci prostě zahrát. Na easy mod takovej. Okej, ještě.
jsem si tu elitru použil. Protože mám elitru, ale neznamená, že ho tady budu na schvál skákat dolů, jo, zase v klidu. Tak a tady to vypadá celkem v pohodě, to jsou diamond bloky, pár pavučin, no. Myslím si, že by sem to mohl dát. Jo. A jako ty skoky jsou tady těžký. A co je tohle za skok, to mám skočit na tady to? Tak to je brutálně těžký. Už došla trpělivost, už došla trpělivost. Wow, já jsem se tady objevil najednou. Okej, zvládnul jsem to. Kdo bude chtít taky bez sprintu, co? Tady zase se sprintem. Tam nade mnou něco bylo, to jsem se ani nevšiml. Dobře, na tenhle Endrot. Na to doskočím? Já jsem hrozně nízko, to nemůže jít skočit tady to. Okej, beru zpátky. Vždycky říkám, že to nejde skočit a pak to dám na první pokus. Dobrý, okay, pohoda. A tohle je těžký, jakože. Jsem říkal, že to nevypadá těžce, ale je to těžký. Tohle bude těžký skok. Dobrý. Bacha na ty pavučiny, ty jsou hodně zrádný. Tak, jsem tady. Dole jsou nějaký bloky, tyjo. Jsem rozhodně nespadl, nevylez zase zpátky nahoru. Já už na tohle nemám trpělivost reálně. Okay, takhle nějak to dopadlo, no. Jsem myslel, že to vystřihnu, ale chci tohle skočit. Zase jako chci si každý skok skočit. Jenom si... Si prostě budou dělat takový checkpointy, no, svoje. Dobrý, dal jsem to. Jdeme dál. Co tady? Mám skočit na tamhleto? Jako odsaď? Asi to tak vypadá. Tamhle na ten Endrot, to je hodně daleko. To se mi nelíbí. Jo, to se mi vůbec nelíbí. Ještě, že máme elitru. Já si nedokážu představit, že bych spadnul tady na to. Musel bych to všechno dělat znova, reálně. Jestli tohle někdo dohraje do konce mineru, bez toho, aniž by použil elitru, nebo nějakou pomoc, tak to je jako fakt borec. Říkal jsem to už párkrát v tomhle videu, ale tohle podle mě skočit nejde. Já jsem to přeběh. Zapomněl jsem dát shift tak trochu. Ne, ta pavučina, pojď. Yes. Ok, to byl trik, ty se zachytit v té pavučině. To mě reálně pomohlo. Dobrý, tady to vypadá jednoduše. Pár jednoblokových skoků. Tohle už vypadá jako cílová rovinka. Že bych to zvládnul? To je cíl tohle? Tady na to nedoskočím, tady je strop. No ještě nahoře jedna místnost. A tohle bude asi cíl. Ok, myslím, že to nikdo nedohrál. Tohle vypadá jako cíl, tady jsou gold bloky, diamond bloky. Tak já tady nechám cedulku, že jsem se sem dostal. Ale podvádějí. Tak jako jestli tohle někdo dohraje, tak to musí být někdo šílený, protože i s tím, jak já jsem se to udělal jednodušší, tak to bylo fakt těžký. Já už jsem tady asi 2 hodiny. Jsem myslel, že bude tak na půl hodinky tohle video. To je všechno tady z toho videa. Díky moc Galactusovi, že tohle postavil a naschlánou.